How wonderful it is that nobody need wait a single moment before starting to improve the world. Today marks the 95th anniversary of Anne Frank's birth. Her diary has had a profound impact on millions of young minds worldwide, inspiring them with her thoughts and ideals. Even today, her legacy resonates through the voices of countless youth who continue to share and uphold her values. Today, we remember Anne and celebrate her life and legacy. While there's still a lot to be done, I'm happy to see young people using their voice against prejudice, racism, and all forms of discrimination. Together, we can tackle indifference in our society and make a difference. Ahoj, Anne Frank. Kdybych si s tobou mohla povídat, první věc, co bych řekla, je, že máme stejné jméno. Ale hlavně bych ti poděkovala za to, že jsi měla chuť a odvahu psát si deník. Tvůj deník je pro mě a pro mé vrstevníky takovým překladem tehdejší doby do jazyka dospívajícího. A je to odkaz, díky kterému se učíme vzájemné toleranci, důležitosti lidských práv, svobody a empatie. Anne Frank is an icon. She grew up around the same time as my mother, in the Amsterdam of the 1930s and the 1940s. My mother actually was had classmates like her who were halfway through the war, disappeared, and who turned out to have been exterminated in the camps further east. What strikes me about Anne Frank is that, well, she was an exceptional writer, but she was also a very normal teenager with teenager desires, teenager ambitions, etc. And the question, and we get to know her through, of course, her diary and other writings. What strikes me is that she was so very human, so very normal. And that immediately gives rise to the question, why would you want to exterminate somebody like Anne Frank? Of course, it's a general, why would you exterminate anything? But especially in somebody who's so human, so easy to sympathize with. And that raises the question, how that works, and the only answer is that it's a process of dehumanization, of no longer seeing people as individuals, no longer seeing people as human. And that's a universal message, and that's what we should keep asking ourselves. Why does that happen? How can we avoid it? Anna Franková je pro mě symbolem odvahy a naděje. I přes všechny hrůzy druhé světové války nestrácela víru v lidi. Její deník je svědectvím o hrůzách holokaustu a života skrývajících se rodin za druhé světové války. A ukazuje, jak snadno se dají lidská práva pošlapat. Ukazuje, kam až se můžeme dostat, když se k moci dostanou radikální skupiny. Příběh Anny Frankové bohužel skončil tragicky. Bojíme tedy za to, aby ten náš skončil šťastně. Všechno nejlepší, Anna. Po mě je Anne Frank hrdinka. Postavila se nacistům jen s perem v ruce. Anne Frank dala světu velmi silný odkaz. Nutí nás přemýšlet o pojmech, jako je tolerance, lidská práva a demokracie. Její příběh a odkaz je i dnes velmi aktuální. Anna Franková je pre mňa mladé a krásne dospievajúce dievča, ktoré si chce zaznamenať všetky svoje pocity do svojho denníka. Popri tom, ako žije život v beznádeji a strachu, pretože sa so svojou rodinou ako židovka musí ukrývať na povale starého domu. Je to veľmi hlboké a smutné svedectvo ľudí v tejto dobe. A je dvakrát tak silné preto, že to bolo ešte len malé dievčatko. What is done cannot be undone, but one can prevent it happening again. I vividly remember reading Anne Frank's diary in school. It opened my eyes to the horrors of the Holocaust. This experience was even more powerful because I was seeing it from the perspective of someone my own age. The Holocaust did not happen in a secret dark corner. This year, the UK, as president of the International Holocaust Remembrance Alliance, wants to shine a light on the kind of societies which allowed the murder of 6 million Jewish men, women, and children.
we will soon reach a point at which the Holocaust will no longer be part of our living history. And with that comes a growing concern about Holocaust denial and distortion. We see that already today with state-sponsored manipulation of Holocaust history by Putin's regime. This is why Anne's story continues to matter. We have a duty to remember Anne and other victims of the Holocaust. We must keep her testimony alive for future generations. Pro mne příběh Anny Frank není jen přínos do historie a literatury, ale také příběh nabízející studentům zejména mladších ročníků hluboké a osobní porozumění historii a literatuře. Není to tedy jen o tom příběhu, ale také o nezdolném lidském duchu a naději, kdy Anne stále věřila a sněla o lepší budoucnosti. A myslím si, že takový bychom měli být právě i my a z toho bychom si měli vzít ponaučení. Pro mě je Anne Frank symbolem odvahy a naděje, protože i přes nepředstavitelně těžké okolnosti, ve kterých se ocitla, dokázala najít sílu a odvahu psát o svých pocitech. Její deník je vlastně náhled do života obyčejné dívky a je pro mě jakýmsi svědectvím, které připomíná hrůzy holokaustu, nenávisti a diskriminaci. Přijde mi tak důležité se o jejím životě dozvědět, aby se podobné tragédie už nikdy neopakovaly. Její slova nám totiž připomínají důležitost boje za svobodu a ukazují nám, že i v těch nejtemnějších dobách je možné najít jakousi sílu a neztratit víru. Takže to, co vím o Evě Frankové, tak je, že vlastně lidé vám mohou říci, abyste drželi ústa zavřená, ale to vám nezabrání, abyste měli svůj názor. Což vlastně, vlastně ona byla velice optimistická i vlastně v dobách, kdy se vlastně skrývali před nacisty a vlastně psala si svůj vlastní vlastně deník, ve kterém vlastně, vlastně byla velice optimistická vlastně v tom, jak v jaký lidi jsou a vlastně neodsuzovala a i vlastně na to, že vlastně po nich šli vlastně nacisti a byli vlastně na útěku. Jo, tak já bych tomu asi jenom řekl, že co myslela tímto výrokem, je to, že lidé by se jako neměli bát říct si svůj názor a vlastně nemusíte ho vyjádřit tím, že budete mluvit, že jsou jiné způsoby, jak ho můžete vyjádřit. I still believe, in spite of everything, that people are truly good at heart. Anna Frank, July the 15th. Well, I think that it's very beautiful to have some hope and to still think that in every soul there's a good soul. So where there's hope, there's life. It fills us with fresh courage and makes us strong again. Those are the words of Anne Frank from June 6th, 1944, and I feel very like very strong today also, and it shows us, this whole history of Anne Frank shows us that we can have a hope even in a very difficult times, like Anna's Frank history tells us that she was like hiding in a closet for a very long time and she was experiencing very tough times, and her story gives us the courage right now to be ourselves and to have a hope even if we feel like the whole world is falling apart, and I feel like we can just catch her words and live by it. Já jsem si tady vybrala citát od Anny Frankové, který říká: lidé vám mohou říct, abyste drželi ústa zavřená, ale to vám nezabrání, abyste měli svůj vlastní názor. Myslím si o tomto citátu, že je to pravda, jelikož není třeba mluvit k tomu, abyste měli svůj vlastní názor. A často jsme ve společnosti, kde ani nechceme prosadit svůj vlastní názor, jakož se bojíme, že budeme odsouzeni za to, co si myslíme. A proto je občas mnohem jednodušší nic neříkat a mlčet, ale zároveň věřit v to, že máte svůj vlastní pravdu a svůj vlastní názor, jakož to je důležitý.